Ahoj, tady Mardoša z kapely Tata Boys. Já bych vás rád pozval na takovou Sloka Refrain Party, kde hraju jako DJ, takhle jednou za čas, jednou za měsíc v Laloka. A já hraju takové písničky prostě k tanci, občas tomu říkám, že jsou takové jakoby nejžavější novinky posledních minimálně 50 let. Skáču styl do stylu a budu rád, když budete skákat, protože já skáču taky někdy radostí z těch písniček, které mi baví. Doufám, že vás budou bavit taky. Čau!